Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dnešního videa. No a dneska tady máme další video, tentokrát trošku z jiného soudku, nebude to ani komunitňák, ani nic takového, žádný Minecraft, bude to reálný to. Budeme reagovat na záhadné zmizení letu MH370, takže je to česká televize Prima News. A jdeme se na to společně podívat, protože jsem tam našel nějaký chyby, se kterýma trošku nesouhlasím, takže se na to pojďte podívat. Ještě při začátkem videa bych vás chtěl poprosit, jestli byste mi dali prosím odběr, mě to pomůže, tyhle videa mě stojí strašně moc práce, takže prosím, děkuji. Tak jo, můžeme se vrhnout na video. Dnes je to přesně 10 let, kdy beze stopy zmizel. Ano, je to před měsícem, je to 8. března, čili pokud jste nevěděli, MH370 byl let Malaysia Airlines z Kuala Lumpur do Pekingu s tím, že prostě se zmizel z radaru a otočil se. Pravděpodobně bylo tam zásah třetí osoby, čili jako ne že únos, ale buď to udělal kapitán, nebo to udělal někdo z posádky, to nevíme, jo, ale víme, že tam byl ten třetí zásah od třetí osoby, který se velice dobře prostě vyznal v tom, ve všech systémech. Na to vám teďka tady nahoře v kartě vyskočí dokument, ten dokument od Flyrosti, což je letecký kanál, a tam se to, můžete se na to podívat, a jo, super, tak jo, můžeme pokračovat. No. Let MH370 malajzijských aerolinií. Nepatrně o největší záhadu v dějinách letectví. Podívejte se, co se 8. března roku 2014 odehrálo. Byl to noční let. Boeing 777 společnosti Malaysia Airlines vzlétl z letiště v Kuala Lumpur 1:40 po půlnoci. Na palubě bylo 227 cestujících a 12 členů posádky. Celkem 239 lidí. Let MH370 měl namířeno do Pekingu, tam ale nikdy nedoletěl. Tak ne, asi jako když zmizel, tak jako... Tak jako když ne to, jako nedoletěl, tak asi jako... Když zmizel, tak logicky nedoletěl, že jo? Po asi 40 minutách přestal reagovat automatický odpovídač letadla a řídící. Tak tady s dovolením tady od... I středisko se strojem ztratilo veškerý kontakt. Tak, s tím posledním teďka souhlasím, s tím prvním nesouhlasím. Ten odpovídač se nevypnul automaticky, ten byl vypnutý někým, tou danou osobou, který buď to do kokpitu vnikl, nebo tam už měl dávno přístup, to se neví. Prostě ten odpovídač vypnul, jo, já to řeknu zkráceně. Letadlo nevyslalo nic, co by naznačovalo nějaké problémy, zachytili ho ale vojenské radary. Spoj MH370 se opravdu vracel zpět a letěl pak západním směrem přes Malajzii a pak nabral směr severozápad. Vše nasvědčuje tomu, že to někdo na palubě udělal úmyslně. O několik... Ano, tady s tím souhlasím. Později měli vyšetřovací a pátrací týmy k dispozici i satelitní data. Podle nich mohlo letadlo dále pokračovat severním nebo jižním leteckým koridorem. Severní směr byl ale záhy vyloučen. S hlubokým zármutkem a lítostí vás musím informovat o tom, že podle analýzy dat, která máme k dispozici, skončil let MH370 v jižním Indickém oceánu. I desítky lodí a letadel z mnoha zemí. Naše letadla našla bílé plovoucí předměty, ale vzhledem k výšce a špatnému počasí se nám je nepodařilo blíž identifikovat. Do pátrání se zapojilo celkem 25 zemí. Uvádí se 24, ale to je nepodstatný detail, jo? Obyvatelé, média, odborná i laická veřejnost, ti všichni spekulovali, co všechno se mohlo stát. Technická závada, únos, teroristický útok, sebevražda pilota. To jsou jen některé z teorií. Nic z toho se dodnes nepotvrdilo. Rok a 5 měsíců po zmizení letadla světla alespoň malá naděje, že by... Tady ta útržek, to je flaperon. Pokud nevíte, co je flaperon, tak pokud jste někdy letěli letadlem, tak to je taková malá klapička, která se hýbe a je to v podstatě stabilizátor, když to tak řeknu.
není to klapka, vedle toho jsou spoilery, normální klapky, ale to vůbec není podstatný, to je prostě flaperon, když se hejbe. A je zajímavý, že prostě tady na konci je to vlastně, že je to utržený, že prostě není ten zbytek, protože ono by to mělo být až někam třeba sem. Je to fakt taková malá klapička. Záhada mohla být objasněna. Dnes, 515 dní od zmizení letadla, vám musím s těžkým srdcem oznámit, že mezinárodní tým expertů potvrdil, že trosky nalezené na ostrově Réunion patří letu MH370. O několik měsíců později vyplavil oceán další úlomky u jihoafrického pobřeží, na plážích ostrova Mauritius a na břehu Tanzánie. Nic víc se nikdy nenašlo. Pátrání po zmizelém letadle nepostoupilo ani o píď. Zmizení letu MH370 znamená pro rodiny a nejbližší obětí 10 let nezměrného smutku a frustrace. Nemohu to úplně uzavřít, dokud mi mého manžela nevrátí. Chce ho zpátky, je mi jedno jak. Zpátky úplně ne, protože prostě jako... Já to nebudu komentovat prostě. Každopádně tímhle videem nechci nikoho kritizovat s tím, že prostě to je čistě můj názor na celou tuhle věc, s tím, že prostě je mi to taky záhadou, jakožto fanda letectví, tak prostě taky bych rád, aby se to nějak vysvětlilo, jak to já prostě nevím, já nejsem na tohle odborník, každopádně rád bych byl, kdyby se to prostě objasnilo, protože mě to taky zajímá. Musíme se s ním rozloučit. Pátrání po letadle pokračovalo ještě další 3 roky. V lednu 2017 bylo ukončeno. Pozůstalí obětí ale nepřestávají doufat, že jednou přijde den, kdy se dozvědí, proč jejich nejbližší museli umřít a jak se to stalo. Naděje, že alespoň některé otázky budou zodpovězeny, existuje. Malajzie je odhodlána letadlo najít. Na penězích prý nezáleží. Tak tady bych to jenom zastavil s tím, že to úplně není pravda. Ze strany financování tohodle projektu, nebo tohodle hledání, tak ze strany malajzijců není vůbec velká. Já to řeknu na rovinu. Pokud existuje důkaz, že je třeba pátrání a vyšetřování znovu otevřít, rádi to uděláme. To je ten flaperon. Tady ze zadu je zajímavý, že tady, jak jsem už vám ukazoval, tak je tady tohle utržený. Takhle. Že prostě tady ta zadní část vůbec není. Je to problém, který ovlivňuje životy lidí. Uděláme cokoliv, bude potřeba. Když tak, byl to ten Boeing 777-777-200ER 9 Mike Romeo Oscar. To už asi jste zaznamenali. Pozůstalí si odpovědi zaslouží. Petr Holman. S tím souhlasím. Sjen Primanius. A právě tragédie letu MH370 bude teď tématem i pro následující rozhovor pro mého hosty, leteckého publicistu Ladislava Kellera, na straně jedné, dobrý den, a reportéra naší zahraniční redakce Petra Holmana. Vítej, Petře. Zajímá mě, kterou z těch, řekněme, seriózních hypotéz o tom, co se vlastně mohlo stát, považujete vy jako zkušený člověk v této oblasti za nejpravděpodobnější? Podle mého názoru je to sebevražda kapitána. Všechny indicie, bohužel nepřímý, nasvědčují tomu, že se na tenhle ten čin připravoval dlouhodobě, měl ho velice dobře promyšlený a realizoval ho. Těch indicí je celá řada. Například měl doma letecký simulátor Boeing 777 verze 200 s kokpitem, který byl úplně stejný, a na něm on ve volných chvílích létal. Ta sebevražda není tak možná. Je možný, že třeba se chtěl otočit s tím, že říkal, jako jestli si je to... Je možný, že třeba... že došlo palivo s tím, že prostě spadnul potom. Je to celá řada teorií, které, kdyby se to objasnilo, by byly totálně vyvrácený. Totálně. Jako nejméně pravděpodobný, co se stalo, bylo únos mimozemšťany. Jo, to je prostě, to nedává smysl.
a těsně nebo krátce před letem ty harddisky, které tam byly, tak to všechno vymazal. Ovšem neudělal to příliš dobře, takže... Stop. Tak, tady má sice hezký Ladislav Keller, letecký publicista, bývalý pilot 737. To je 737. Jak může pilot 737 mluvit o 777? To nedává smysl. Protože ano, sice je to ze stejné firmy, jako to je taky Boeing, a tam to je taky Boeing. Ale jsou to rozdílné verze. Taky, to je stejný, jako kdyby pilot Boeingu 737 chtěl najednou jako přestoupit na Airbus 380. To taky nedá smysl. Se to IT pracovník... Ale OK, dobře, fajn, pohodě. ...to podařilo obnovit a tam zjistili, že vlastně ten let trénoval, našli dokonce i trasu, on trénoval a cvičil ty lety do toho jižního Indického oceánu a tam zkoušel přistávat na již dávno nepoužívané vojenské plochy, které se na těch ostrovech, které využívali vojenské letectvo v období druhé světové války. Takže to všechno se podařilo. Stop, jak jako v druhé světové válce? To nedává smysl. Tam druhá světová nebyla. Ano, je to možný jako kvůli Africe, jo, ale jako moc mi to nedává smysl, teda upřímně řečeno. Bylo najít, obnovit. Všichni nebo kolegové prostě řekli, že poslední dobou před tím činem byl docela frustrovaný, protože od něho odešla manželka, čili ten rodinný život byl dost neutěšený. A je tam ještě celá řada takovýchhle věcí, které nasvědčují tomu, že se k tomu činu odhodla. Tam jsou samozřejmě i nepotvrzené věci, například, že měl, že si žil nad poměry, že ten dům s těmi pozemky i při jeho velice dobrým platu, takže nemohlo udržovat, že byl poměrně hodně zadlužený nebo schopen splácet hypotéku. Tady tyhle ty věci jsou nepotvrzeny. Jedna z těch teorií mluví o tom, že zhruba půl roku před tímhletím činem, že uzavřel životní pojistku. Když tak, že kdyby, já to budu částečně stříhat, čili kdybyste to chtěli vidět celý v originále, tak tady nahoře v kartě vám to vyskočí. Pro úmrtí nebo ztrátu licence u rakouské pojišťovací společnosti. A ta samozřejmě může být v případě úplné ztráty zdravotní způsobilosti nebo v případě smrti vyplacena pouze v případě, že se nejedná o sebevraždu. Takže to všechno tomu nasvědčuje. Navíc i letecká historie podporuje svým způsobem tuhle teorii. Zmíním teď případ pilota Lufthansy. Samozřejmě, že se prověřovali do detailů všichni cestující. Bylo například zjištěno, že dva cestovali na falešné pasy, takže tam byly asi tři lidé ruské národnosti. A to všechno zavdalo další jakoby spekulacím, že se mohlo jednat buď o únos nebo teroristický čin a tak dále, ale samozřejmě nic z toho se nepotvrdilo a všechno zůstalo na úrovni spekulací. Co snaha pozůstalých? Prosím, jestli můžu Petra doplnit, tak jedna z takových těch skutečně hodně takových bizarních teorií je, že to letadlo sestřelila americká armáda, protože se převážely do Číny nějaké tajné materiály, které oni nechtěli, aby se Číňanům dostali do ruky. Takže to letadlo záměrně sestřelili. Samozřejmě to byla bublina, která zhasla ještě dřív, než, jak se říká, se pořádně nafoukla. Jestli tě můžu ještě doplnit, tady se opět spekulovalo v souvislosti s americkou armádou, že někde v oblasti byly dva letouny AVAX, které jak monitorují prostor v šíři 600 km, a když byly dva, takže není možné, aby to letadlo nějakým způsobem nezaznamenali, takže to opět... True. Řeknu to na rovinu, to prostě není možný potom.
to, buď to je tam prostě bermudský trojúhelník si tam udělal jako si tam udělal pobočku prostě, anebo prostě jak to bylo, že tam prostě byl ten zásah třetí osoby a prostě na nedostatek teď Ethiopian Airlines Airways 619. 619, no. To je to stejný, taky únosci chtěli letět do Austrálie s tím, že pilot jim řekl, že na to prostě není palivo, došlo palivo a prostě pokusil se přistát do moře a nepovedlo se. To je to stejný, to může být to stejný teoreticky. Byla jaksi příčina toho, že... A prostě takovýhle velký letadlo prostě nezmizí jen tak. To prostě není možný, aby to zmizelo. Se spekulovalo o tom, že armáda americká je do toho nějakým způsobem zapletena. Ještě dvě otázky do budoucna. Za prvé, myslíte si, že se podaří znovu obnovit vyšetřování, protože to je aktivita pozůstalých po cestujících z tohoto letadla, kterých tam zahynulo přes 225, tuším. 230, asi. 239, 252 určitě. 239. Tedy včetně posád. Já jsem se před chvilkou díval na agentury a v Pekingu se konalo takové shromáždění nebo demonstrace pozůstalých před ambasádou Malajsie. A ti samozřejmě požadují, aby to vyšetřování pokračovalo, aby se pátrání znovu obnovilo. Sám malajsijský premiér to také potvrdil, jak jsme slyšeli v té reportáži, ale má jednu podmínku, že to bude jenom v případě, když bude nalezen další nějaký relevantní důkaz, který by to vyšetřování posunul dál. A ono to vyloučeno úplně není, protože jestli do toho někdy byla zapletena armáda, tak i z vyšetřování různých havárií leteckých je známo, že i po dlouhých letech, třeba po desetiletích, se objeví nějaká informace, která byla armádní a která byla v režimu tajné a až po dlouhých letech vyplula na povrch. Až se otevřou archivy. Takže uvidíme. Ano, je možný, že do toho byla zakomponována nějakým smyslem armáda. Jaká, to prostě nevíme. Je možný, že to byla ta americká, je možná, že to byla dokonce i malajská, je možný, že to byla dokonce i čínská, nikdo prostě neví. Možná to bylo, já nevím, no česká asi těžko. Jo, prostě nevíme, jo. Vidíme, třeba to bude trvat ještě další desítky let a něco se dozvíme, kdo ví. Poslední slovo bude mít Ladislav Teller, stačí mi už jen stručná odpověď v tom smyslu, myslíte si, že se podaří skutečně, a navážu na to, co říkal Petr Holman, rozklíčovat důvod, příčinu této katastrofy? Já jsem pesimistický optimista, to znamená... Co si pod tím představit? Jsem velmi skeptický k tomu, že se to povede, ale... Protože jsem současný optimista, tak doufám, že se to povede, ale opravdu moc tomu nevěřím. Otázka je, kdy to bude. Pánové, s povděkem sleduji, že bychom si na tohle trochu smutné téma, ale velmi zajímavé, mohli povídat ještě dlouhou dobu. Tak jo, já bych se taky s váma chtěl rozloučit. Díky moc, že jste zhlíli. Ano, natáčím už 20 minut reálně, jo. Nevadí, já doufám... že jste si tohle video užili, napište mi váš názor dolů do komentářů, celý tenhle pohled. S tím, že bych byl rád, kdybyste mi prostě ukázali, nebo napsali mi jakoby váš celý názor na to, tenhle pohled. A jo, já už asi se s váma rozloučím, díky moc, že jste sledovali tohle video, je to první reakční video, znova upozorňuji, je to čistě můj názor, nikoho tím nekritizuju, naopak chci vám nejhlubší podporu tomu, aby se to znova obnovilo a aby se to nějak vyřešilo, plus mám ohromnou úctu k těm, co tam byli, protože tohle prostě jako to... Ne, mně se o tom mluví těžce. Každopádně díky moc, že jste zhlídli to video, mějte se krásně, skladejte básně, užijte si den, no nemusíte skládat, užijte si den a jo, zatím ahoj.